Emile, vítej v Dynamu. Jaké jsou tvoje první dojmy po přestupu k nám? Děkuju. První dojmy mám dobrý. Byl jsem dneska vlastně poprvé v šatně, poprvé na tréninku. Zatím se tady rozkoukávám samozřejmě, šlo to všechno strašně rychle, ale první dojem je dobrý, máme tady hezký podmínky, takže se na to těším tady pracovat. Jak se tvůj přestup na Jih Čech urodil? A strašně rychle, opravdu to šlo. A za pár dní vlastně se to všechno domluvilo a vlastně ani nevím, jestli jsem se dokázal takhle rychle uvědomit, ale jsem rád, že jsem tady, že tady teď budu moc bojovat za Dynamo a hrozně se na to těším. V Pardubicích si strávil několik sezon, si i z tohohle hlediska rád, že cítil si, že je čas na změnu? Myslím, že ta změna byla potřeba. Jsem strašně rád za všechny ty roky, co jsem byl v Pardubicích. Opravdu mi jak město, tak klub přirostl k srdci. A teď je tady nová výzva, to je Dynamo a strašně se na to těším, že tady můžu být a doufám, že to bude podobně úspěšný jako v Pardubicích. Jak se ti na Střelecký ostrov jezdilo v dresu soupeře? Jo, není snadný tady hrát jako venkovní tým. Určitě tady to je vždycky takový, že když se chytí fanoušci, že ví, že to nebude snadný a myslím, že to je to, čeho budem potřebovat toho využít. Jo. Že tady opravdu makat, aby jsme měli na naší straně diváci a to nám může hrozně pomoct. Během své kariéry si nastupoval na různých postech, na kterým se cítíš nejlépe? Nejlépe. Je to takový, že asi nejradši hraju střed hřiště, na osmičce, ale i na tom křídle se cítím strašně dobře. Možná to je i podobný jako v tom středu hřiště, takže i na tom křídle vlastně myslím, že můžu týmu pomoct. Jaké jsou tvé ambice v Budějovicích, ať už osobní nebo týmové? Tak situace teď je těžká, složitá, takže první ambice je dostat se z té situace, opravdu začít bodovat, dostat se v tabulce vejš, aby jsme měli větší klid tady na práci a to je ten první cíl. A dlouhodobě samozřejmě myslím, že může být cílem hrát tady střední skupinu a vybudovat tady něco, nebo být součástí něčeho, co se tady vybuduje, a co bude úspěšný. Neděle na domácím stadionu přivítáme Plzeň. Jak se těšíš na utkání a co od něj očekáváš? Na to utkání se těším strašně moc, protože je to skvělý soupeř. Myslím, že přijde hodně lidí a může to být takový utkání, kde si můžeme odrazit z toho zápasu jako jak výkonem, tak samozřejmě i výsledkem, protože myslím, že když budeme makat, tak můžeme potrápit tady v Budějovicích každýho. Děkuju moc a se daří. Taky děkuju.